Nazdar lidi, dneska budu zase točit takový rychlejší video pro vás. Došel mi dotaz do zpráv v podstatě o čelních dřepech, jelikož jsem nedávno vydal video o mém tréninku noh. A prostě dotaz zněl ve stylu, že proč vlastně bolí člověka, nebo jestli je to problém, že ho bolí ramena vlastně při těch čelních dřepech a vlastně i vršek jako prs nebo kos, jo. A další část otázky byla, že jestli jako normální třeba si na ten dřep dávat, nebo nedávat, ale zvládnout třeba o 40 nebo i o 50 kg míň než na zadní dřep, jo. Takže to bych na to dneska něco řekl. Ano, z začátku, když začnete prostě dělat čelní dřep, tak než se naučíte prostě tučinku pokládat si dobře na ramena, nebo celkově prostě na tady ty kosti a to, tak je možný, že vás to bude bolet. Samozřejmě vás to bude i škrtit, takže někteří budou prostě si říkat, že to dělat nebudou, protože se dusí, což já jsem se třeba dusil taky, jo, na začátku. Takže jsem to první dělal pár týdnů, a pak jsem to vynechal kvůli tomu dušení a pak dalším věcem. No a pak jsem se k tomu vrátil, překonal jsem to a úplně super cvik, jo. Takže ano, prostě, a jak potom váhy vám půjdou nahoru, tak ty ramena prostě bolet budou, že jo. No, takže se snažit prostě jít do té pozice, tam, kde vás to nejméně bolí, nebo klidně i strhačkama, nebo prostě úchop tak, aby to co nejméně bolelo, jo. Každopádně to vždycky jako bude třeba trochu bolet, protože jak tam máte na tom tu váhu tyč, tak jako jasný, že jo. No a když to položíte jakoby nízko, tak vám to může vlastně tady tlačit na tady ty kosti, nebo to, takže vás to bude bolet. Ale celkově, když prostě tu váhu máte na hrudníku a jakoby na té vrchní polovině těla, tak můžete cítit jakoby tlak, že prostě na zádech, že vás to bolí záda, že vás to bolí hrudník, a to je právě tím, že zapojete prostě staticky, nebo prostě držíte, musíte držet celé tělo jakoby rovně, rovnějc než u klasického dřepu, jo. Takže tam jako zapojete záda, takže jako, a když teď tu váhu máte tady, která vás tahne dolů, ale vy se musíte jakoby držet jako tady nahoře, jako s vyplou hrudí, že jo. Takže tam vždycky nějaká ta bolest půjde, no. Asi největší problém lidi můžou mít s tím dušením. Jste mohli vidět na tom mém předešlém videu, jak jsem tam červenal úplně. Ale třeba jako nohy můžou, jo. No každopádně druhý problém byl, nebo druhá část otázky byla, jestli jako normální zvládat třeba 50 kg méně než normální dřev. Ano, je to normální. Já jsem třeba začínal, myslím, na 40 nebo na 50 kilech, ne, hodno. Ne, 60, myslím, kilech čelní dřep, jo, protože jsem na to nebyl zvyklý. Ramena na to nebylo zvyklý, nic na to nebylo zvyklý, jo. Takže při 60 kilech jsem začal prostě dřepovat čelníma a postupem času jsem se dostal až na nějakých 130, jo. Ale není to jako nic špatného, jo, že najednou zjistíte, že jste slabý jakoby na čelní dřep, jo. To je prostě, tak to je, no. Jo, jakož čelní dřepy víc jakoby zaměří na kvadráky, díky tomu máte vlastně položenou vrchní polovinu těla, jak jsem říkal, vlastně víc jakoby kolmo k zemi. No a tak, no. Další výhoda třeba toho čelního dřepu je, že minimalizuje víc trošku buttwing, jestli víte, co to je, to je vlastně, když se vám zadek dostane jako pod kostel, když pod hamstringy, nebo vám ty hamstringy tahají. Což jako má hodně lidí, někteří víc, někteří méně. A při tom čelním v podstatě to skoro mizí, nebo prostě to není tak jako vidět, nebo prostě ten pohyb sám o sobě, jo, díky těm zádům, víte, jako rovně, to jako není tak razantní, nebo prostě není tak velký, jo. Takže to by bylo to k tomu. Takže ano, bude to bolet, bude to škrtit, ale to časem přejde prostě kvůli nějakému prostě tady maličkostem jako nedělat čelní dřepy a ochudit se o tento cvik a celkově se na něm zlepšovat, si myslím, že jako nemá cenu toho vysazovat kvůli tomu, pokud teda nejste bábovky a nepřežijete nějaký tady dušení. to taky řekla, no. To je sranda. A to, a vlastně nebojte se toho, když začnete cvičit čelní dřep na nižších váhách, jo. To jako je úplně normálka. Takže to bylo takový rychlý informativní video, o další videa. Čus.